Koukneme na první měsíc ve škole a na outfit check. Fashion life. Z Pudíku, víš, že tvoje zpráva tady je, bude Fortnite můj vzor je Petr Skutík. Je to prostě A z jakého důvodu je to prostě v p***i? Absolutně to nezvládám. Ahoj, zase tady máme září a s ním se neodmyslitelně pojí i začátek školního roku. Co si o tom ale myslí studenti? Těšili se do školy na kamarády? Nebo by radši měli celý rok prázdniny? Tak to pojďme společně zjistit. Kam chodíte do školy, do jakého ročníku? Takže já chodím na gymnázium Letoměřická do druháku. Čtvrtý ročník, maturitní obor mechanický Uherský Brod, průmyslová škola. Teď jsem nastoupil do 8. třídy v Horních Počernicích na Chvalech a nemám z toho moc dobrý pocit teda. Jak jste se těšili do školy? Moc jsem se netěšil, vyhovovaly mi prázdniny a kalby, dá se říct. Hele, pole! Tak bylo to docela jako šok. Fene, díky moc za 15 měsíců tier 2, čus. Díky. Návrat po těch jako prázdninách, prázdniny byly docela jako krátký za mě. No, mě to moc nebaví, takže... No, taky moc ne. No, úplně ne, ale nějak jsem to zvládnul. No, jak to probíhá ten začátek školního roku, protože vy vlastně jste v maturitních ročnících, tak cítíte, že máte že jako víc testů nebo nějakých příprav? Jako velký tlak jako těch učitelů, který nás tím jako strašej, ale jako já si myslím, že to až není tak jako hrozný, jak jako to podávají, ale jako docela velký tlak tam je, no, s těma testama a maturitou celkově. A u vás? Za mě je to prostě v p***če. A z jakého důvodu je to prostě v p***či? Absolutně to nezvládám. Čtvrták a celkově jsem to ani předtím nezvládal. Byla karanténa, jak si myslím, že ten důvod, že jsme prošli, byl kvůli tomu. Zatím to nejdu. Když bych řekl, že ke konci roku to je už jako hodně náročné. Kama jsem tak rád, že jsme měli kama to nejdelší karanténu na prvé kama. To bylo tak cancer, my jsme měli tolik hodin, ty píče. A díky bohu, kámo. So free. A zároveň zase je, jakoby, už se můžete těšit na prázdniny a takhle, no. Zatím pohoda bych řekl, jo, jo. Co je takového pozitivního na návratu do školy? Na co jste se těšila? Tak na kamarády hlavně asi. Na kámoše a prostě na zábavu takovou školní, klasickou atmosféru. Takový režim asi zase, že jako člověk vstává, musí do té školy, pak jako po té škole něco jako dělá, o těch prázdninách to bylo takový hodně jako volný. Tak to je banger režim, no. To je pravda, že na píču, že musí něco dělat. Že člověk jako mohl dělat, co chce. Vstávala jsem třeba jako v jednu odpoledne, takže to taky asi úplně nebylo úplně ideální. A teď jako asi mám víc času jako na všechno, no, dejme tomu. Ne, vůbec. Vůbec na nic, na nic. Ne. Já jsem se s kamarádama scházel o prázdninách, takže mě to nescházelo vůbec. Netěšil jsem se vůbec do školy, to je... Kéž by prázdniny byly ještě tak 2 roky. Řídící systémy, automatizace, robotika, to jsou také mé oblíbené předměty. Třeba taková matika, angličtina, ty jsou také dobré. To jsou také odpočinkové hodiny, poslední víc. Kamo, co to je za týpka, hoči? To je definice nerding. A na co jste se právě těšili zase nejméně? Nějaký třeba předmět, který vás štve, na který se opravdu netěšíte? No, programování mě nebaví, takže... Určitě matika. No. Určitě matematika a čeština, no. Čeština, občanka, ekonomika, to už... Bohužel, nedá se nic dělat. No tak matiku úplně nemám v lásce, ale jinak dobrý. Pravděpodobně fyzika a chemie. No, vy jste vlastně ty poslední roky měli takový těžký, měli jste distanční výuku, tak máte pocit, že teď toho máte třeba víc, protože musíte dohánět to, co jste nestihli? Bylo to náročné, když jsem šla asi do prváku, že bylo hodně co dohánět nebo takhle a teď bych řekla, že jsem se jako už zvykla na ten režim a že už je to lepší, no. Jo, doháníme to, ale vrátil bych se na to distanční. Matika je chill, no. My teď máme, naše minulá učitelka je těhotná, takže nám dali nového učitele a ten, když píšem test, tak jenom sedí a nechodí. Takže jako matika je teďka chill, no. Výuku, protože jsem se víc soustředil než ty třídě. Bylo to ve všem lepší, než jako být ve škole ještě v zimě a tedy, no. Ano, je toho víc. Za distanční výuku jsem se skoro nic nenaučil. No, tak se to slyšeli. Někdo se těšil, někdo vůbec, a co vy? Tomu týpkovi třeba.
za distanční. Pro mě mě třeba 17 ráno. Nic nenaučilo. No, tak se to slyšeli. Někdo se těšil, někdo vůbec. A co vy? Jak jste to měli se začátkem školního roku? Dejte nám vidět dole v komentářích. Outfit check. Fashion Live 2022. 22. Opět na rovnakom mieste ako minulý rok v Nivách. Ja som si trošku viac verila, ako som si myslel, že si môžem veriť. Drgám to do ľudí, avšak pomaly, ale isto začína prvá prehliadka dnešného dňa. Je piatok, my točíme outfit check, aby sme zistili, čo majú ľudia na sebe, koľko to stálo. Je to jedna z najväčších modných akcií, ktoré sa v Bratislave dajú zažiť. To znamená, že pozri si to s nami a užívaj, bracho. With the best music, like DJ Kelecet. Jo. Yes. Pýtam sa veľmi jednoduchú, ale zásadnejšiu otázku. Čo máš na sebe a koľko to stalo? Dneska mám úplne že easy peasy outfit, ktorý vyzerá, že stal milión, ale vôbec to nie je tak. Mám na sebe diesel kabelku, tá teda stála pár stovák, dajme tomu, že 400. A teraz najväčšie prekvapenie, mám na sebe, že Bershka top, Bershka bundu a Bershka gate. Myslím si, že to vyzerá veľmi efektne. Tvarím sa, že som zišla z diesel mall, ale vôbec to nie je tak, takže bunda asi 50 eur, takže outfit 120. A to topanky mám z Asosu. Celý outfit je od slovenského navrhára Pavla Dendisa a cenu odhadujem plus minus nejakých asi 600 eur. Všetko od neho, hej? Topánky sú z Zara, inak všetko je od neho. Ja mám na sebe vlastne takýto veľký kabát. Je to zaujímavý, takže chvála Bohu som to nemusela niečím doplňať a stál 250 eur. Odkiaľ je? Z HM-ka. OK. Je to taká špeciálna kolekcia. A čo týka topánok? To sú tiež v podstate... To sú tiež dosť veľké. Áno, je to značka New York, je to španielská a stáli tiež 250. Ale taška je, myslím, že asi z Bershky a stála 6 eur, bola vo výpredaji. Takže... Výborná kúpa. Ja sa snažím nakupovať, áno, zľavák, no pokiaľ to ide. Toto je žena, ktorá predvádzala dneska úplne prvú kolekciu, ktorú som videl. Zaujíma ma ale však taká jednoduchšia otázka, čo máš na sebe a koľko to stálo? Toto? Áno. To je moje. Ja viem. Koľko to stálo? Áno. Toto stojí asi, neviem, 200 do 300 eur. Čiapka? Čiapka stojí, ja neviem, to je taká úplne nejakého reťazca. Čiže... A topánky? Topánky sú Naked Wolf a tie stojí asi 300 eur. Čo máš na sebe a koľko to stálo? OK, tak ja mám na sebe vintage sukňu z dosekáču, tá stala asi 10 eur. New Yorky topánky, tí stali asi 300 alebo 350 eur. Kabelka je z Vintedu, tá stala 400 eur. A kabát je požičaný od mami. A máš od... A to je opasky, to má prekvapilo. Tri opasky, ja som ešte aj zle zrátal. Okay. Tento je diesel a stála si 100 euro alebo 90. A tieto sú HM-ko, myslím, a sekač. Fúha. Tak šaty sú z manga, asi 50 eur. Topánky sú zo Zary, kúpila som ich v akcii za 16 eur. Silonky Calcedonia, kabát mám zo Zalanda, ten stál asi 100 eur. A naučiť sa fakt neviem, tie boli darček a aj náramok bol darček. Čo máš na sebe, koľko to stálo? Aj keď vieme, že si zo stafu, to je úplne v poriadku. Takže čapica, Deus, ja neviem koľko stálo, lebo som ho kupoval opity. Slovač tričko, to som dostal myslím zadarmiko. Sú Buffett gate, asi pred troch rokov mohli stať snáď 120, ale niečo podobné. A klasika Vansky. Fashion Life 2022 na staronovej adrese v novom centre Nivy. Veľmi pekné, opäť nová venue oproti minulému roku. Kamaráde, ale mne sa víc líbí tie outfity, keď som proste na tých ulicích, kamo. Tohle mne přijde boring. Mne přijde lepší tie outfity, keď tam proste sú normálni ľudia. Invisible.